Audiotéka uvádí audioknihu Viktorína Šulce Když vzlétne děs a nevíra ze série Panoptikum sexuálních vražd. Čtou Miroslav Táborský a Luboš Ondráček. Když dotkneš se mých výček lehce dlaní, ulétne spod nich děs a nevíra. Úryvek z básně Viktora Iga, ale také epitaf na hrobě zavražděné Šárky V. Věnováno památce skvělého kriminalisty, především ale dobrého člověka Jaroslava Zahrádky. Prolog. Alenčin děs za zrcadlem. Příměstská točka autobusu zdá se být v tuto pozdní hodinu lidu prázdnou. Ve výklenku čekárny zimomřivě podupává jen několik schoulených postav. Pankrác, Servác a Bonifác, takzvaní ledoví mužové, zvrátili slibný začátek května do rozpačitého předjaří a studený vítr je zhola nepříjemný. Konečně. Zvuk nastartovávaného motoru napřímí všechny obyvatele čekárny, ale vůz ještě nenajíždí. Mladý řidič se něžně loučí s dlouhovláskou, která dnes večer projela celou linku trasy tam i na V postávání těchto autobusáckých Madon tak lásky plně a proti všem předpisům nalepeným na dvířka šoférské kukaně jako by bylo cosi nadčasového. Sociálně orientovaný básník by možná vykutal ze svého nitra příměr, že takto odevzdaně čekávali před branami šachet ženy horníků, dokud živítelé rodin nedojedli bramboračků z kastrůlků, pečlivě omotaných kostkovanými zástěrami před vychladnutím. Poslední zahoukání klaksonu vyprovází dlouhovlásku na cestě k domovu, vzdálenému sotva půl kilometru. Teď už na sídlišti svítí jen pár oken. Je pozdní čtvrtek, víkend na spadnutí a málo kdo má chuť ponocovat. Klapot dívčích střevíčků je nejsilnějším zvukovým terčem, každopádně hlučnějším, než kradmá chůze kohosi, kdo obezřetně našlapuje jen o několik desítek metrů vpředu. Důsledně se vyhýbá odrazu po uličních lamp, chvílemi mizí, pak se zas změní v stín plný vyčkávání. To, když si chce ověřit, že příslip klapotu střevíčků odraz zatím sebejisté chůze půvabného ženského mláděte neustává. Vrtkavý osud vyměřil dívce krátký život a i tak se jeho konec neodvratně blíží. Míjí ruinu starého výměníku a jakoby šestým smyslem vytuší, že z nepřehledného přítmí ještě stojícího zdiva a trámoví kdo si tiše vyběhl a kráčí za ní. Dívka se ještě snaží ovládnout, ještě se uklidňuje, že nemá cenu se ohlížet, že tam nikdo není, ale strach je silnější. Vždyť přítomnost čeho si cizího a nepřátelského je už přímo hmatatelná. Co je? Co chcete? A v zápětí se už beznadějně opuštěným místem, v skutku lidu prázdným, neboť dívka přestává být živým člověkem a tvor proti ní se podobá spíš přízraku, rozlehne volání o pomoc, přecházející v přidušený matný chrapot. Vražda. Vražda. Slavný šikanédrův obraz skupinky sousedů, stojících na nuzném staropražském dvorku nad již bezduchým a skrvaveným tělem mladé ženy, je věru znamenitou studií. Deset lidiček se semklo v hloučku. Jedna žena vyběhla ještě v nedbalkách, přes které si narychlo přehodila pláštík. Muž s načervenalým nosem má už navlečenou řemeslnickou zástěru. To možná z jeho dílny a z jeho petrolejky se na dvore kline zář typického punktu šikanédrovského světla. Před nimi, blíž ke stěně domu, leží na dlažbě mladá žena. Malíř jí propůjčil svěžest a půvab, na Navzdory smrti je pohlednější, obávám se použít slovo přitažlivější, než všichni stojící sousedé dohromady. Má nahá ramena a šíji, kam dohlédneme nikde ani stopy po nějakém škrtidle, pod obličejem vidíme sporou kaluž krve. Za pozornost stojí bose chodidlo oběti. Pokud ohledáme obraz jako výseč místa činu, místa nálezu těla, Musíme konstatovat, že ženiny bodky nejsou k mání. Ztratila je snad během marného útěku před pachatelem? Nebo ji vrah zardousil a v rámci kamufláže činu schodil z okna dolů? Zůstaly střebíce někde v bytě? Verzi předstírané sebevraždy ovšem vyvrací malá kaluž krve přímo před domovním vchodem. Nevedou od ní žádné šmouhy, jež by umožňovaly výklad plazícího se těla umírající oběti. Jinak řečeno, krevní stopa u vchodu podle všeho signuje prvotní střet vraha s obětí. Některé postavy sousedů ustrnuli ve zděšeném úžasu, jiné emotivně lomí rukama nebo si překotně vyměňují cáry dojmů, podezření, dost možná falešných verzí. A zcela v popředí stojí malá holka, nakrucující svou hlavu v morbidní zvědavosti, aby co nejlépe viděla mrtvé do tváře a snad z ní i vyčetla nějaké hrozné tajemství. Nepřehledněte ji, nezaslouží si to, vždyť patří mezi nás. Pryč jsou časy malebných dvorků. Sdělovací prostředky masírují, promyšleně a hned několikrát denně, PT veřejnost mediální sprchou o nových násilnostech, smrti a mordech. Hrůza zevšednila, lidstvo je otrlejší. Přesto snad v každém z nás vyvolá slovo, ještě spíš výkřik, vražda. Vnitřní explozi úleku, špatně potlačované zvědavosti a agresivních pocitů vůči pachateli, třeba s ještě neodhalenému. A jednáli se, to si troufnu skálopevně tvrdit, o vraždu ze sexuálních pohnutek, kdy se obětí stala mladá žena nebo dokonce dítě, popsané emoce několikanásobně vzrostou. Proč tomu tak je? Fakt, že někdo úmyslně připravil svého blížního o život pro peníze, z nenávisti nebo ze žárlivosti, je odsouzení hodný, ve své pokřivené logice však pochopitelný. Ovšem, snaha vcítit se do myšlenek sadisty, jenž utíral oběť pro vlastní rozkoš, z nás činí kerlovské alenky, toporně kráčející k zrcadlu. Jdeme nahlédnout do světa věru vydařených potomků Markíze desát a už předem se obáváme, co uvidíme. Neboť dáváli sexu z člověku křídla k napsání těch nejúžasnějších veršů, melodií a dalších uměleckých děl, dokáže ho stejnou silou strhnout i do nejhnusnějšího bahna. Bojíme se toho, co dříme v lidském podvědomí. Našem Podvědomí. Obludné činy jiných nám možná připomenou vlastní představy a tužby. Stydíme se za ně někdy právem většinou zbytečně. Každopádně bychom se k ním přiznali snad jen na mučidlech nebo psychiatrovi těžko říct, co je horší. Oto častěji pak zvrácené činy psychopatů a deviantů nazýváme bestiálními. Hovoříme o monstrech, o zvířatech v lidské kůži, což je hluboká mílka. Některých činů je schopen dík svému vyvinutému mozku a jeho abnormálnostem jedině člověk. V někdejším panoptiku, vydaném v roce 2001, jsem popsal devět případů v jednom jediném svazku. Teď se mi podařilo nastřádat zhruba 70 kriminálních kaus, spisů a podkladů pro plánovanou pentalogii. Nicméně už tehdy jsem uvedl, že nemám za cíl zopakovat pro nepochybně poučeného čtenáře chronologický nebo abecední sled slavných zahraničních vrahů minulosti, tak jak je přinášejí záslužné publikace Bestiální vrazy, Encyklopedie zločinu, Vrahové nebo Nejkrutější zločiny a tak dále. Neměl jsem ctižádost omílat znovu všechny ty frice Harmany, prodávající kusy těl svých obětí ve směs mladých mužů jako telecí maso, Eddie Gayny, opásané řemenem s prsními bradavkami utíraných žen, Alberty Fische, vařící si maso zavražděných dětí s cibulí a mrkví nebo je opékající na slanině. O některých smutných celebritách tohoto ražení se zmíním jen okrajově a pouze tehdy bude-li mít nějaká okolnost či motiv vztah k popisovaným případům tuzemským. Chci se znovu zaměřit jen a jen na pachatele sexuálně motivovaných vražd působících v období let 1899 až 2012, úhrnem tedy 113 roků v Čechách, na Moravě a ve Slesku. A nedělám to na mou duši z jakéhosi zvráceného patriotismu, ale z jednoho prostého důvodu. Kniha s podobným tématickým zaměřením, šíří záběru i územním vyhraněním před panoptikem ani po něm neexistovala. Dovolím si však nyní jako malé historické ohlédnutí citovat podrobněji jeden jediný případ jakousi alma mater všech podobných kaus. Možná, že se bude někomu zdát předposlední dekáda před minulého století dávno odbitou záležitostí. Jsem ale přesvědčen, že startovací dráha moderní historie sexuální vraždy se datuje od ponurých dnů srpna 1888, kdy v křivolakých uličkách East Endu řádil muž, který sám sobě dal přezdívku Jack the Ripper. Jack Rozparovač. Proč vlastně dávám ožívati starým přízrakům? Kauza Jacka Rozparovače v sobě totiž nese symbolickou trojčlenku, kód obdobných případů příštích mnoha desetiletí. Za A. Krvavý zločin, vyvěrající z pachatelových zvrácených pohnutek děsící populaci. Za B, důležitá, byť někdy sporná úloha sdělovacích prostředků. Jejich prostřednictvím promlouvá k veřejnosti policie, ale někdy i pachatel sám. Za C, hon na je masivní, při své nezacílenosti těžkopádný, takže neúspěch není vyloučen. Jack poprvé udeřil v obvodu Spital Fields před půlnocí 6. srpna 1888. 35-letá prostitutka Marta Turnerová měla kromě několika desítek bodných ran prořízlé břicho a hrdlo. Poslední den téhož měsíce následovala smrt 40-leté Mary Ann Nicholsové s hlavou oddělenou od těla a vyvrženými vnitřnostmi. Pro sektor ohledávající tělo se vyjádřil, že ještě nikdy nespatřil něco tak hrozného. Podle způsobu zasazení ran stanovila policie předpoklad, že pachatel bude levák a že musí mít určité medicínské znalosti. V neděli 9. září byla na Spital Fields nalezena další oběť, 48-letá Annie Chapmanová. Kromě prořízlého hrdla jí pachatel odborně vyňal vaječníky a ledviny. Detektivové Scotland Yardu získali popis muže, kterého si v průběhu noci Eni odváděla údajně jako posledního. Jednalo se prý o vysokého, pobledlého muže s černým šviháckým knírkem. Kde ho hledat? Londýnský East End konce předminulého století byl lidským odkladištěm průmyslové metropole, horším předchůdcem pozdějších periferií a vykřičených sídlišť. Chudinskou čtvrtí, kde 50 dětí zmíralo do 6 let od narození pod výživou nebo neléčenými nemocemi. Sem žádný slušný člověk v noci nezabloudil. Koledoval by si totiž oránu kudlou, v lepším případě jen ztrátu portmonky. Existoval snad jediný důvod, proč by si londýnský dendy měl zajet kočárem mezi chudinu. East Endem se v oněch dobách pohybovalo 30 tisíc prostitutek. Ideální loviště pro saristického sériového vraha. 30 tisíc ke všemu svolných a v podstatě bezbraných holek, ženštin a bab, které si museli vydělávat na živobytí, i kdyby zprávy o neznámém vrahovi byly stokrát děsivější. Ve středu 26. září 1888 obdržela Central News Agency dopis Mám spadeno na kurvy a nepřestanu s tím, dokud nepadnu vyčerpáním, podepsán Jack Rozparovač. Brzy se ale ukázalo, že sil zbývá muži, jehož přezdívka se okamžitě ujala, víc než dost. V neděli 30. září, navzdory hustým policejním hlídkám, spáchal v obvodu Whitechapel hned dvě vraždy. Po usmrcení Elizabeth Strajdové nedošlo k zohavení těla. Chtěl si snad někdo vyřídit účty na Jackovo konto? Pro sektor podle provedeného řezu na hrdle usoudil, že se jedná o rozparovačovo dílo. Pachatele však během útoku kdo si vyrušil. O několik hodin později nalezené tělo Catherine Edousové už bylo zohaveno ve vrahově zběsilém stylu. Následovalo pět týdnů přestávky, ale než si stačili vyděšení obyvatelé East Endu a dost možná i zaměstnanci Scotland Yardu lehce vydechnout, byla 9. listopadu 1888 nalezena ve svém bytě zavražděná prostitutka Mary Jane Kellyová s hlavou oddělenou od těla. Její srdce položil vrah na polštář a útroby zavěsil zastřeva na klice okenního rámu. To byla šestá a poslední rozparovačova vražda. Od té chvíle se odmlčel svými činy i svými dopisy. Skončil snad ve vězení pro nějaký jiný delikt? Zmizel raději z britského království? Nebo dokonce zemřel? Tyto notorické otázky Dodnes si je totiž kladou v jiných neobjasněných sériových případech celého světa potomci londýnských detektivů zůstali nezodpovězeny. O to obšírnější prostor zbyl na dohady. Mezi nejvíc podezřívané patřil právník Montag John Druid. Verzi podporuje fakt, že tento zádumčivý advokát spáchal v listopadu 1888 sebevraždu skokem do temže prý v pominutí smyslů. Někteří riperologové ovšem tvrdí, že druid byl usmrcen na nejvyšší rozkaz. Až příliš dobře se přiznal s některými členy královské rodiny a odhalení jeho zločinu hrozilo rozpoutáním neúnosného skandálu. Ani tak nevyšel britský trůn z rozparovačova řádění nejlíp, Dalším úhlavním podezřelým byl vnuk královny Viktorie, princ Albert Viktor, který jako duševně nemocný zemřel ve 28 letech. Vědělo se o něm, že nenávidí ženy, obzvlášť však nevražil na prostitutky. Tato verze by částečně vysvětlovala, proč se metropolitní policie dopustila tolika povážlivých chyb. Mimo jiné, proč sám policejní komisař Sir Charles Warren smazal křídou napsaný vzkaz na zdi nad zuboženým tělem Edousové. Židé jsou lidé, které nikdo z ničeho neobviní. To byla minela. Jakoby nešlo o důležitou stopu, nabízející možnost porovnání rukopisu a pravopisu údajných rozparovačových zpráv zaslaných do novin s křídovým vzkazem. Sir Charles každopádně pochybil. Nicméně zasvěcení historikové mají pro prince Alberta Viktora alibi. V době rozparovačova vraždění prý prokazatelně pobýval ve Skotsku. Z vrozeného pedantismu doplním, že některé prameny počítají Jackovy oběti teprve od druhé mrtvoli, tedy od nálezu těla Mary Ann Nicholsové. Vražda prostitutky Turnerové svým modem operandy prý do Jackovi série nepatří. Protože jiní solidní badatelé nešťastnou Turnerovou naopak započítávají, ba nevylučují, že rozparovačových obětí mohlo být ještě víc, nechám demokraticky na čtenářově vůli, ke kterému táboru riperologů se chce připojit. Sérioví vrazy přitahují svými činy zájem veřejnosti. Stranou nezůstávají ani můzy. Jack Rozparovač znamenal první star svého druhu. Dodnes ho chápeme jako knížete mezi kmány. O jeho případu byla napsána až neuvěřitelně dlouhá řada románů či děl z oblasti literatury faktu. Pozadu nezůstala ani filmografie, Tuzemský divák se snadno rozpomene na tři tituly. Vražda na úrovni z roku 1979 reflektuje situaci, kdy se po Jackových stopách pouští sám Sherlock Holmes v podání aristokratického Christophra Palmra. Jak už napovídá titul, stopy míří do nejvyšších kruhů. Vraždy mají jen předstírat dílo sadistického vraha. Ve skutečnosti jde o chladnokrevné a promyšlené odstraňování svědků skandálního poklesku nehodného člena královské rodiny. Ke stému výročí děsivých událostí, tedy v roce 1988, natočila BBC téměř tříhodinový hraný dokument Jack Rozparovač, u nás vysílaný poměrně s časovým odstupem. Podle mého soudu jde o velmi zdařilou non-fiction, ve které se tvůrci pokusili, údajně po důkladném mnohahodinovém studiu všech dostupných dokumentů, rozluštit tajemství pachatelovi totožnosti. Vraždit měl Sir William Gall, královnin lékař, význačný vědec a průkopník psychiatrie, sám prý ovšem trpící rozdvojením osobnosti. Inspektora Eberlina, pověřeného vyšetřováním série Vražd, si zahrál jako vždy výborný Michael Caine. Nepochybně víc vzdychali spanilomyslné divačky nad Frederikem Eberlinem v podání Johnnyho Deppa v kasovním trháku Spekla, natočeném v roce 2001 podle stejnojmeného světově proslulého komiksu. Dobrý a logický titul, vždyť From Hell, neboli z pekla, zněla odesílací adresa dopisů Jacka Rozparovače. Tvůrci si pro natáčení vybrali Českou republiku, točili na několika zámcích, také na Pražském hradě. V blízkosti barandovských studií dokonce nechali vystavět velmi zdařilou kopii starolondýnského Whitechapelu, sugestivního prostředí úzkých křivolakých uliček a letité dlažby. Kamera měla k dispozici opravdu znamenité exteriéry. Obrázky pěkné, děj místy kostrbatý, vybočující z pravidel žánru. Konkrétně řečeno, neskousnul jsem Depa požívajícího co by smutnící vdovec Eberlin opium, aby v následném jasnovidném tranzu zahlédl příští Jackovi vraždy. Hlavní zápletka se povedla mnohem líp, včetně motivu vražd. Skupinka po uličních holek chce vytřískat Mailand, protože ví o ututlávaném skandálu. Místo peněz se ovšem dočkají blízkotu dlouhého a ostrého rozparovačova nože. Tvůrci filmu Spekla měli finančních prostředků zřejmě dost. Velmi věrohodně totiž vypadaly protetické figuríny, znázorňující zmasakrovaná těla obětí, byť na plátně dostali jen vteřinový prostor. Vzpomínám, jak krátce po natáčení mě plukovník Judr Ivan Smékal ukázal barevnou fotografii, která poněkud anonymním až záhadným způsobem doputovala na adresu pražské mordparty. Viděl jsem skrvavenou, ubodanou, ještě spíš rozřezanou mrtvolu mladé ženy, ležící v jakési anonymní místnosti. Snímek evidentně nepocházel z nějakého vyšetřovacího nebo soudního spisu. Nicméně obrazová výseč z místa činu byla tak děsivá, že by se za ní nemusel stydět ani trojnásobný vrah Gančarčík. Co to má znamenat? Nějaký mord, o kterém detektivové nemají tušení? Poslal snímek neznámý, zvrácený násilník jako výzvu k souboji? Nakonec se ukázalo, že šlo o škodolibý žrtík neznámého vtipálka z filmového štábu, který tajně, jistě přes zákaz produkce, nafotil jednu z děkových obětí, prozatím čekající na své uplatnění v jakémsi karavanu. Bublina rychle splaskla, nicméně lze s nadsázkou tvrdit, že slavný rozparovač na čas zaměstnal i pražskou Mordpartu. Uvědomuji si, že jako netopíří stín proletělo předchozími řádky už několikrát slovní spojení sexuální vražda, konec konců obsažené i v podtitulu knížky samé. Co vlastně tato kategorie trestného činu vraždy podle nového trestního zákonníku, spadajícího pod paragraf 140, teoreticky představuje? Zhruba 60 až 80 let staré prameny rozeznávají tři klasifikace případů. Za prvé, vraždě předchází znásilnění nebo pokus o ně. Smrt samotná je jen vyústěním, ještě spíš zastřením předchozího zločinu, takzvaný dekungsmord, odstraněním oběti v nebezpečné roli světka. O jaké pachatele se jedná? Známý forenzní psychiatr a sexuolog, můdr Pavel Zemek, bohužel již zesnulý, s vehemencí sobě vlastní říkal – jsou to většinou podnapilí mladíci, kterým nechybí sexuální apetit. Za to jim schází seznamovací fáze, nebo ji dramaticky zkracují. Jim se prostě nějaká dívka zalíbí, ale místo namlouvání ji rovnou napadnou. Tam, kde se normální kluk snaží dívce něčím zalíbit a upoutat její pozornost, mají oni blok. Velmi často si nevěří nebo se dokonce stydí a tak řeší svůj problém po svém – včetně vraždy po dokonaném znásilnění, protože se bojí o study a kriminálu. Dost často vrcholí tragédie i ve chvíli, kdy znásilněná dívka naštvaně poví já tě znám, ty seš pepíček z vedlejší vesnice a já tě udám. Zkušení policisté dávají poslednímu tvrzení placet. Je to lidsky pochopitelné, ale zároveň i to nejhorší, co může ponížená oběť ve svůj neprospěch udělat. Už několikrát jsem slyšel možná cynický, leč přiléhavý termín. Napsala si parte. Za druhé. Součástí sexuálního násilí je vražda nebo tak brutální zacházení s obětí, jež nemůže nevést ke smrti. Pachatel při svém vyvrcholení ženu většinou škrtí nebo rdousí, počinu ji zanechává v takzvané odevzdané poloze, nahou nebo s obnaženou dolní částí těla a roztaženýma nohama. Fotky z místa činu jsou zásluhou technického vývoje černobílé, barevné, digitální, nicméně jako by šlo pořád o stejný učebnicový záběr. Neobjasněné vraždy pražských prostitutek z 20. let minulého století, mrázkovo řádění na Chomutovsku nebo zasněžená mrtvola ženy na střeše severomoravského paneláku. Leitmotiv a kompozice snímku se prakticky nemění. Za třetí, cílem je vražda sama. Pachatel jednoduše zabíjí proto, že mu to dělá dobře a násilná smrt sexuálního objektu pro něj představuje nejlepší způsob ukojení. Barvitě leč trefně konstatuje Josef Šejnoha ve své prvorepublikové knize Systém kriminalistického vzdělávání. Vrah nalézá uspokojení v mukách oběti, která se před ním svíjí ve smrtelných křečích. Krev tryskající z otevřených tepen nebo rozdrásané maso jejich svalů, chvějící se a živé, to vše uvádí vraha do pohlavní extáze. Takové zločiny jsou v skutku krvavé. Deviant útočí bodnou zbraní proti prsům, břichu a okolí genitálu. Často dochází k otevření břišní dutiny nebo odřezání nějaké části těla, kterou si pachatel odnáší z místa činu jako trofej. Tyto případy byly dřív klasifikovány jako pravé vraždy z vilnosti. K pohlavnímu styku nemusí vůbec dojít. Pachatel často ejakuluje v průběhu činu, někdy se vzruší znovu a pak onanuje nebo souloží s umírající či již mrtvou ženou. Podobný modus operandi používal většinou mrázek střílející své oběti pistolí. V takové souvislosti se ovšem nejedná o klasickou nekrofílii, tedy o soulož smrtvolou, nesoucí už různé známky hodin či dokonce dnů, jež uplynuli od okamžiku smrti, tedy markanty probíhajícího rozkladu. Naopak, devianty mrázkova typu přitahuje význam těla, které sice ještě nepozbylo vlastností těla živého, přesto je již bezvládnou hmotou. V moderní terminologii se pojmy smilné násilí či vilnost vytratily. Klasifikace se prakticky zúžila na tzv. zastírací vraždy a na vraždy s výrazně sadistickým motivem. Praxe se bez tak vymyká škatulkování. Vyhodnocením podoby místa činu, nálezem soudních lékařů na těle oběti či znaleckým zkoumáním duševního stavu pachatele dochází často k překrývání obou kategorií.